Tondo, zapni si poklopec. Proč bych to dělal? Ready for action. Za prvý větrám. A za druhý stejně tam žádný zip není, takže... Možná prvnáho budeme tam tancovat se zbraněma, vole. Počkej, Rive, pojď sem. Ne, já ti to pak vrátím hnedka. More, jak ty střílet, ne? Neboj, neboj. Jak ty střílet, budeš střílet. No, tak jakoby mám to na 1.7, takže v pohodě. Tak to není, no jo, a s kolikátkama? S 28. Tak to není Denverku potom. No, jako náru. V pravidlech seš normálně, jako. Jo. Že můžeš být i svině na blízko. Ano. Ruce do pod, aby nemohl. Máš to moc dlouhý. A na checkpointu vyklopíš, ne? Tak jsem přijde. Ty král. Porovnáme. Jdem hrát, hele. Jdem hrát. Ah, sorry. Mám, mám. Čo kde je? Zvláštní přestřelka. Jsem to celý pobožil ze zádu. Jsi nevšim ani co. Já jsem na ně vyběhl tady zas. Je, ty jsi jim šel tady pěkně zepředu, jel ze zadu. Co mě stalo času na hokej, zrovna tam jdeš kopky. Nejlepší. To by bolelo, to by bolelo.
Třetí, myslím. Mrda. Já prostě běžím na auto. Je. To stihneš vyměnit za pochodu. Hej, vy jste moc rychlý. To nebyl, no. Ve vchodu. Tak to vezmeme venkem? A nebo se na to vysereme a půjdeme jinam? Jo, jdu ven, jo? Jdu s bombou venkem. Můžeš dopředu? Já? Konec! To ti nikdo nečmarej, to neprosím tě. Ať nespadne, prosím. Maringotka. Tak nic, no. Taková škaredá gana stejně, jo. Nebo tři spoty na bombu? Tři? Tři. Je maringotka, auto a tři. Dobrý kuličky. Jsme on zásob.